Na Ďáblický hřbitov se vrátí archeologové. Vláda schválila exhumaci hromadného hrobu. Nově objevené dokumenty totiž dokázaly určit, kde je uloženo 113 politických vězňů komunistického režimu. Díky novým historickým pramenům se podařilo komisi pro řešení otázek hromadných hrobů Ďáblického hřbitova vypátrat nové skutečnosti o zdejších šachtových hrobech. Po kombinaci různých pramenů se nám podařilo zjistit, že zde leželo 119 osob, jejich ostatky, a byly to osoby, které byly obětí politicky motivované represe po únoru 1948. 6 těl už bylo exhumováno v minulosti. Mezi nimi třeba farář Josef Toufar, spojený s takzvaným čihořským zázrakem. Dnes vláda zároveň uvolnila peníze na exhumaci a ten archeologický výzkum. My díky už úspěšné zkušenosti s exhumací pátera Toufara před 10 lety víme, co můžeme očekávat. Víme, jak ty ostatky, předpokládáme, jak tam ty ostatky jsou uloženy, na co můžeme narazit. K prvním exhumacím by mělo dojít v šachtě číslo 14, kde leží 3 oběti protikomunistického odboje. Tyhle 3 byly odsouzeni za účast proti komunistickém puči. Rozhodli jsme se také vytipovat tuto šachtu kvůli tomu, že ještě žije syn jednoho z té trojice. Exhumace by měla začít na podzim a stát by měla necelý 1 000 000 korun. Mám dobrý pocit, že se podařilo tuto věc dovést do konce, že jsme udělali první krok ke splacení dluhu, který vůči všem těmto obětem a těmto hrdinům naše společnost má. Pokud bude projekt úspěšný, měly by exhumace pokračovat. Na Ďáblickém hřbitově v hromadných hrobech pohřbeno až 14 000 lidí, mezi nimi pravděpodobně stovky obětí minulého režimu. Lukáš Kubát, televize Nova.